a chtěla bych vám ukázat svůj koňský svět v hlavě. Tento díl bych chtěla představit knihu Core, trénink pro koně od Viscount Simone Kukuza. Překládala Katka Lipinská. A je to tady označeno jako cviky a techniky inspirované jógou, což tedy v knize určitě najdete. Vyloženě nafocené jogové pozice v podání lidí a srovnání s tím, jak by to mělo fungovat v rámci toho koně. Věnuje se to hodně uvolňování a důležitosti core, středu těla, aby koník mohl zdravě fungovat pod sedlem. Samozřejmě jsou tu vyobrazené ty části, které je potřeba pro zapojení nebo pro funkčnost core. Je tu i taková vlastní stupnice, podle které je člověk schopný vyhodnotit, jak na tom jeho koník je nebo není. A samozřejmě jsou tu cviky, které jsou tu krásně vyobrazené, popsané, je to srozumitelné. Je jich tady 10, jak jsem zmiňovala, všechny jsou přirovnané k jogovým pozicím, takže kdo cvičí jogu, určitě bude vědět. A za mě je to skvělá kniha, jako i taková základní průprava, co by ten koník měl zvládat, jak ovládat vlastní tělo. Vlastně nejsou to vyloženě těžké cviky, ale je potřeba dbát na to, aby se dělali správně, stejně jako v józe. A je tady posloupnost. Jo? Zase závisí, jak silný je core toho koníka, jak schopný je v čem chodit. Začíná se postupně od kroku a pomalu se to nabaluje. Když už se to samozřejmě v tom kroku dá do nějaké fáze, přejde se na klus, takhle se zase pokračuje v tom klusu, aby se dalo s tím dostat až do cvalu. Takže není to žádné jednotvárné cvičení, má to svoji posloupnost, právě je tu asi i apel na to, aby člověk vyhodnocoval neustále, jak už na tom s koněm jsou, co jsou schopni zvládnout. A samozřejmě uvolňování je důležité nejen po fyzické stránce, ale i té psychické. Jsou to popsané i příběhy od lidí, kteří měli problém se svými koňmi, mají diagnostikovaný kissing spine, který je tady hodně zmiňovaný, což znamená, že trnové výběžky na páteři se k sobě přibližují a samozřejmě toho koně to bolí, limituje ho to v práci, není schopen chodit uvolněně, bezbolestně. No a ti právě se dostali skrz nějaké články, které autor napsal, k tomu, že jsou schopni s těmi koňmi pracovat vlastně už normálně. Že díky těm jeho cvikům, díky tomu, co se od něj naučili, tak mají s koňmi normální jezdecký život. Ačkoliv kolikrát se říká, že s tím kissing spine bohužel jako se moc nic už dělat nedá, tak naštěstí trénink středu těla podporuje právě to nesení takové, aby ty trnové výběžky se k sobě více nepřibližovaly a aby se koník osvaloval a pracoval tak, aby to pro něj bylo únosné, schopné. Takže pokud někdo chce s koníkem takto pracovat, s nějakým smyslem, aby ten koník chodil tak, jak má pro něj fyziologicky dobře, aby ta biomechanika byla správná, tak určitě skvělá kniha. Cítit se pod sedlem dobře, být dostatečně fyzicky pružný, aby mohl podávat požadované výkony, cítit se svobodný fyzicky i duševně, najít svůj vlastní způsob, jak být obratný, nikoliv ten váš.
Je tady toho samozřejmě více, i v rámci toho cítění koní, krásně ilustrované, co, kde, jak má fungovat. Tady právě nějaké zdravotní problémy, na které to může mít vliv. Již nějaké cviky, jak by to vypadat nemělo. Určitě spousta informací, porovnávací fotky. Za mě dobře popsáno, ilustrováno. Cvičení 7. Jogová pozice obráceného trojúhelníku. Zpružňující ustupování na holeň. Je tady vyobrazena právě jogová pozice i to, jak se má s koníkem pracovat. Novinka teďkon, takže určitě dobrý tip třeba na dárek. Tak, já vám moc děkuji a přeji krásný zbytek dne. Snad zase příště.